Čus lidi, tohle je další nový video a dnešní video, jak z názvu už víte, bude na unboxing téhle věci. Je to Mafie kolektorská edice a jak to máme takový příběh. Jo? Já jsem chtěla jít na půlnoční předprodej, ale bohužel se naskytlo to, že jsem musela pomáhat s jednou konferencí u nás ve škole a to znamenalo, že za prvý nemůžu na předprodej a úplně to nejhlavnější, že dneska v pátek jsem vlastně musela být do 4 pomáhat, no ona už bude půl pátý, takže do půl pátý. Každopádně jsem chtěla udělat unboxing na tuhle věc. Já vím, že už jako nejsem první a že na to budu dělat podle mě většina youtuberů, protože přeci jenom Mafie je pro Čechy jako velká událost, protože pořád se na tom podílejí Češi, jasný, vydávají to a vlastně to dělají většinu, toho dělají Američani, takže plno lidí si bude stěžovat, že to zkazili. Já si myslím, že už Mafie 2 prostě nebyla úplně to, co nám slibovali. A já jsem se na Mafii 2 fakt hodně těšila, takže proto možná mě trochu zklamala víc než ostatní lidi z několika důvodů. Město bylo úplně prázdný, příběhy taky slibovali prostě něco, co mi nedodali a já jsem se úplně brutálně těšila na ten slib, který přichystali. Každopádně o Mafii 3 jsem si nezjišťovala zase až takový informace, protože jsem nechtěla přesně to, co se mi stalo u 2, abych se na to brutálně těšila a pak mi to zklamalo. Já od tohohle, ne že bych od toho nic nečekala, protože čekám úplně brutálně super hudbu, dobrý příběh a viděla jsem, že to město bude naprosto boží a to, co měla být Mafie 2. A samozřejmě Vito Scaletta, docela se na ně těším a uvidíme, jak to s ním dopadlo a takhle. A já si teď dojdu pro nůž, který jsem si někam založila a půjdeme se do toho pustit. Potřebuju nůž, takže ho ani nemusím najít. A v krabici je další krabice, takže to takhle vyndám. Tohle je úplně boží krabice, to se mi líbí. Ale musím říct, že tohle se mi taky líbí. Je to z takového ne úplně papírového materiálu, jako papír to bude, ale až trošku koženkově. Já to otevřu takhle, směrem na vás. A co by tam mělo být? Co já vím, tak tam má být vinyl, dva vinily a největší vtip, já vím, že řeknete, že jsem úplně prostě proč, ale tady vinyl se soundtrackem, ale já samozřejmě nemám gramofon. Má ho ségra a ještě ne u sebe, takže ještě ho nemá u nás, takže si to budu moc pouštět jedně asi na návštěvě u ní. A počkat, ještě jeden. Tady druhý. No, jako vypadá to docela dobře. Já ho asi stejně nejvíc budu poslouchat tady v telefonu, protože tam je jak nejvíc konzumuju hudbu, ale musím říct, že já jsem třeba o gramofonu úplně neuvažovala, teď už tady s těma dvouma věcmi o tom trošku uvažuju a musím říct, že bych tam poslouchala takový jako nějaký soundtracky nebo tak, něco, co nemusím přeskakovat, protože já už jsem si tak hrozně zvykla na to utvářet si playlisty a tak, že prostě tak. Tohle, co to je? Art Prints. Takže to budou nějaký plagátky. Já to tady dám stranou a mrkneme se, co v tom, tady bílý papír, tady nějaký, jo, tak to je takovýhle, no, tak, dobrý, no, tak to si asi nikam nevystavím. Každopádně, co tam je dál, něco doufám, tyhle si to budete moct určitě hledat v Mafii, že jo, tyhle ty věci, a to už bylo ve 2. Tak. To, na co já se těším úplně nejvíc, je tady artbook. Já mám hrozně ráda takovýhle jako i jako knížky o hrách, i o filmech. Mám Kmotra a tady vidíte nůž a tak. Mám Kmotra, Zaklínače a všechny tyhle ty věci. Já úplně nejvíc se těším, až někoho dám sežrat aligátorům. Jo, jako lidi, co nehrajou hry, si určitě říkají sežrat aligátorům. Ty budeš dobře divná, ale prostě jako, chápete, je to jenom hra. Hej, Vito! Ale to je docela Vito za mladá. Jako tohle je podle mě jenom pro fanoušku Mafie, protože ostatní vůbec netušejí, co to tady jako říkám. Tady to jsou nějaký sklady a tak. Já vám do toho dám video, abyste viděli, prostě vypadá to fakt moc pěkně. Těším se, až si to tady dám a už to nikdy neotevřu, ale je to moc pěkný. Moc pěkný, povedlo se jim to. Povedlo se jim to hodně. A teď tady na to se těším. Jo, teda samotná hra. Víte, že jsem si říkala, co to je. Tak takhle vypadá samotná hra, pak to ještě otevřeme. Jinak tam nic už není.
tady mají být nějaký věci, nějaký takový super věci, jako. Počkat, takže vypadá to takhle. Tak to vyndáme. No. Tohle nevyndáme, to vyndám až úplně nakonec, protože to mi teď nejde vyndat. A to by měly být takový ty psí známky, jestli se tomu říká. Aspoň když jsem byla malá, tak se tomu tak říkalo, takže ono teď určitě se tomu říká nějak anglicky, aby to znělo víc cool. By to ne toto, mají být ty Lincolnovy. Jo, jako je to takový obyč, OK, ale já si myslím, že do auta úplně super, víte co, jak budete jezdit a není to špatný, je to super. Pak tady, v tomhle by měly být podtácky, na ty jsem se hodně těšila, já jsem si vždycky říkala, musím mít nějaký podtácky, nějaký pěkný a když jsem viděla, přemýšlela jsem, jestli si mám koupit tu kolektorku, nakonec jsem si spočítala, že mě to vyjde ne o tolik víc, jako prostě se mi to vyplatí, chápete, jak právníci počítají matiku, hlavně, že se vám to vyplatí, to je prostě důležitý. A tyhle podtácky, a vypadá to hodně luxusně. Jako je to koženka jenom, že jo, ale jako je to pěkný. Tady nápis Mafie, jestli je to vidět, a tady nějaký Samis. To bude určitě nějaký bar takový. Já jsem to ještě nehrála, takže nevím, co to je, ale určitě to bude super. Takže podtácky, na ty jsem se, musím říct, že na podtácky jsem se těšila úplně nejvíc. Protože ty jako používám a potřebuju je. A pak tady tu věc a na to použiju nožík. Vydám si to pomocí nožíku, že to tam zapadlo. A tam není nic, tak okay, no. Tam asi měla být hra, no i když nevím. Takže tam nic není, můžete vidět, je to prázdný. Tak to je zklamání. No a ještě tu hru samozřejmě, ta je důležitá. A tady můžete vidět hru. A já musím říct, že jsem si tuhle kolektorku koupila kvůli tomu, že samozřejmě je tady Season Pass. Což já bych si koupila tu Mafii se Season Passem, protože si myslím, že by mě to bavilo. Za druhý, vždycky, když hraju nějakou hru, která mě baví a nekoupím si k ní sběratelku, tak mě to jako trochu mrzí. A za třetí jsem si vypočítala, že se mi to prostě vyplatí. Protože kdybych si koupila i se Season Passem a tak, tak by to byla nějaká ta deluxe a ta už nebyla o tolik levnější než tahle se kolektorka. I když musím říct, že tohle je vlastně moje první kolektorka a je bez figurky. One eternity later. Nožík jsem přeci jenom potřebovala. Má to takovej krabička. A ještě počkat. Tohle si můžu dát třeba jako obrázek. Ono se to, ale je to docela hustý, já jsem si říkala, vidíte, jak se to mění? To je docela dobrý. Líbí se mi to, tohle se mi taky líbí. A tady je CDčko, Season Pass mám. A já doufám, celé upřímně. A mapa, jasně, mapa. To je jasná, pak tady něco, no, to je zbytečný. Mapa, tu potřebujete, že? Protože jak nějak se pohybovat virtuálně po městě, než za pomocí mapy. To vypadá docela pěkně. Je to taková mapka. A CDčko. Takže to je vlastně všechno. A musím si říct, že je to strašně super. Já bohužel jsem to dneska nemohla ještě hrát. Říkám, je 5 hodin. A za normálních okolností bych šla na půlnočka, už bych to hrála. Už bych to asi měla dohraný. A myslím si, že to bude úplně super hra. A jak to dopadne, tato hra, tak to vám řeknu v dalším updateu, který by mohl být brzo. Možná, nechci říkat, že bude úplně příští týden, protože mám naplánovaný nějaký život v USA. Takže příští týden spíš bude video život v USA, takže pokud na mě koukáte kvůli tomu, tak jste se teď na konci, a nezajímá vás Mafie, tak jste se teď na konci dozvěděli nějakou informaci, která by vás mohla zajímat. Já ještě když tak vydám ty vinily, protože já si je tady založím takhle a budu na ně koukat, protože nic jiného s nima dělat nemůžu. A abyste to taky viděli, když už jsem vám řekla nějaké informace. A určitě o mě víte, že hraju hry, ale nehraju je v takové míře, jako jsem je dřív hrávala, teď si prostě zahraju jednu třeba za 2 měsíce, nebo jednu za půl roku. Záleží, když vyjde nějaká dobrá, protože za prvý nemám čas, to je asi největší za prvý. Teď už mám na to si kupovat hry, ale prostě nemám čas. Takže to je takový trošku blbý. A chci hrát jenom jakoby ty kvalitnější, se snažím se hrát ty kvalitnější. Jo, ale to je docela dobrý, protože oni ty vinily udělali jako takový
starý, vypadá to, že je to prostě starý vinyl. Chápete ten design? Takže takhle to vypadá. Je to moc pěkný. A tak, takže pokud máte gramofon, tak si určitě objednejte nebo kupte si kolektorku, protože jako dva vinily za cenu 4000 to stálo. A já jsem si teda vypočítala, že se mi to vyplatí, takže se mi to vyplatilo. A doufám, že ta hra bude dobrá. Takže se mějte hrozně pěkně a uvidíme se u dalšího videa.